Dobře, to je ono. Vydrž to, pojď. Dobře to máš. Výborně. V pohodě, abys to si. Hezky, Tome. Dobře, nevadí.
Jdu, Pavle. To je ono, to je ono. Nevadí, nevadí, nevadí. Postav se, narovnej se. Další koule, pojď, Pavle. Uj. Krásný, krásný. Nešlo. Super, Tomáši. To je super. Výborně. Pojď, pojď, dáš dva body, pojď. To je ono. Máš hezký. Dobře to má. Ne, to nemůžeš čupem. Otoč to. Hezky to má. To má dobrý. Pojď. Zkus to, pojď, kousni se, Pavle. Dobře, štěstíčko, pojď, jdi mu naproti, pojď. Dobře. Koule, pojď. To je nádhera. Výborný výkon. Ah!
otočiť prečo ka bod. Dobře, dobře Pavle, hezky. Pěkný. Pojď zabojuj, pojď. Prosím se. Výborně. Dobře, pojď, tahej. Můžeme počkáme, jak to vypůjí. Můžeme chvilku počkat, hele. Můžeme ještě chvilku počkat, než to hrajou. Proč? Můžeme hrajou, se to dívá. Ne, o to nejde. Tak já jdu. Tak to mě zatím video. Ale takhle.